Vítejte na příbramském fotbalovém stadionu. Já mám tady u sebe obránce, nebo chcete-li útočníka Tomáše Krbečka z Příbramy, tak první otázka, jaký to vůbec bylo, protože přece nastoupit na kraji obrany z útoku, to není úplně obvyklé. Obvyklý to není a byl to trošku nezvyk. Já jsem to hrál poprvé na Spartě posledních 20 minut a trenér mi to řekl vlastně den před zápasem, ale důležitý bylo, že mi řekl, že mi věří a já jsem aspoň mohl vědět, že nelepím nějakou díru, ale že tam můžu hrát plnohodnotnou roli, takže nějak, snad jsem se s tím nějak porval dobře. Na té Spartě si to čekal, nebo to bylo z ničeho nic, že jsi zavolal na střídačku a řekl, když na beka? To bylo taky z ničeho nic, no, tak tam už to bylo za stavu 2-1, kdy jsme v podstatě neměli co ztratit, takže tam ty zodpovědnosti to bylo míň a bylo to takový trošku méně stresující. Jaký to je vůbec pro útočníka, tady je zvyklý prostě koukat jenom na soupeřovou bránu a tu svoji skoro nevidí za zápas, najednou spíš brání tu svoji? No spíš obrázně, když jste útočník, tak vlastně máte celou hru za zádama, jste zády k soupeřové bráně a teď naopak, když jsem přebíral balón, tak najednou všichni byli přede mnou a na jedné straně lajna, že jo? Takže z tohohle pohledu to bylo prostě nezvyk, no. Jako nic víc se k tomu říct nedá, ale říkám, no snad to bylo dobrý. A jak to bude teda dál? Počítá se s tím spíš, že budeš teda hrát obránce? Tak dneska na tréninku jsem byl v lajně, no, tak asi to vypadá, že zůstanu na kraji. Jaký jsou ohlasy vůbec? Třeba neříká, nedělá si z tebe srandu brácha, že budeš nakonec ještě chytat? Brácha si ze mě srandu nedělá, ale určitý srandičky proběhly, že jo, tak to je normální, ale říkám, no, nic k tomu asi nebudu ani moc dodávat. Tak jo, tak děkuju. Tomáš Krbeček.